Přátelé, já poslední dobou poslouchám ty politické diskuze a už se přiznám, že jsem z toho opravdu unavený, protože přes 3 roky posloucháme vlastně z jedné strany, musíme podporovat Ukrajinu, dávat tam peníze, prostě zbraně, aby Ukrajina se dostatečně bránila, aby porazila ruského agresora. Na druhou stranu jsou tam samozřejmě ti z SPD a ty zase říkají ani korunu, prostě na žádný zlatý záchody a podobně. Prostě ukrajinský režim musí skončit a tak dále. A vždycky, když proti sobě jakoby mluví, tak jedna strana se usmívá, kroutí hlavou, pak zase ta druhá strana a je to pořád neustále do kolečka jedno a to samý. Dneska mluvil Jindřich Reichl, říkal prostě, že ta půjčka vlastně od Evropské unie, která vlastně bude poskytnuta teď Ukrajině na to další období, tak že to zase je vyhození vlastně v podstatě peněz prostě na zlatý záchody a Mercedesy a tak dále. Dá se s tím určitě souhlasit do určitý míry, jo. Myslím si, že nějaká částka tam třeba půjde na tu podporu Ukrajiny určitě, ale rozhodně prostě samozřejmě už jsme se o tom přesvědčili, že ten režim ukrajinský prostě je skorumpovaný, takže já s Jindřichem v tomto souhlasím. Souhlasím s ním, zní to strašně krásně, jak on to říká, ty slova. Prostě opravdu myslím si, že spousta lidí v České republice s ním souhlasí. Jo? Jeden problém tam ale je a to je to, že on neříká to B. Já si myslím, že to je to podstatný, bohužel. On říká pouze to A. Jo? A už nemluví o té druhé straně. A já osobně si myslím, že prostě my ani tady nemáme žádný politiky, který by řekli takovýhle svůj názor, protože každý je vázaný ke své politické straně a vlastně říká ty názory té politické strany. Já jsem svobodný, já si můžu říkat svůj názor a já osobně to vidím tak, že prostě stejně tak, jako by měl skončit ten ukrajinský skorumpovaný režim, včetně svého panovníka, tak by měl skončit i ten kremelský režim, včetně svého panovníka. A pokud k tomuhle dojde, tak pak možná nastane nějaký příměří. Možná, samozřejmě to ještě nevíme. Na nějakou přechodnou dobu, řekněme, jo? A je otázka, prostě třeba se dohodne i mír, ale prostě dokud neskončí ukrajinský režim, včetně svého prezidenta, a prokremelský režim, včetně svého prezidenta, tak v tu chvíli prostě do té doby prostě se nic dít nebude. Podle mého názoru prostě. Žádnej mír nebude, pokud tady ty dva režimy neskončí. A proto všechny tady ty politické hry, těch všech politiků, který prostě neustále kopou za jednu a tu druhou stranu, tak mě vadí, protože oni říkají jenom ty hezké věci, ty, který jsou líbiví, na který se lidi chytají, ale neřeknou už prostě to B, jo?